Asi tak 15 generací zpět, na sklonku 30leté války, se Stuchoměřice a jejich okolí probouzeli k životu. Švédskými vojsky zpustošené panství tehdy koupili pražští jezuité od kostela svatého Klimenta na Starém Městě a začali budovat. Sakralizovat zdejší krajinu, vytyčenou čtyřmi kostely, ve čtyřech obcích. V Tuchoměřicích, Středoklukách, Černovičkách a Přední Kopanině. A s nimi spojené duchovní dědictví, které dnes křísí k životu komunita Šeminev. Tak pojďme a podejme se spolu s komunitou nevšedním sportovně duchovním zážitkům ve stopách zdejších jezuitů. Zatímco jezuité podnikali tenkrát tuto pouť pěšky a bosí, tak my použijeme dopravní prostředek. Svatého Prokopa v Třeboklukách byl vybudován mezi lety 1719 až 21 podle plánu pražského architekta Františka Kaňky, který vybudoval pro jezuity v Praze i kostel svatého Klementa v Klementýně. Kostel je ve své hmotě poměrně jednoduchou jednolodní stavbou s hranolovou věží na východní straně nad zákristí a s připojenou obdélnou vstupní předsíní na jihu. Strohému a nenápadnému průčelí kontrastuje interiér rytmizovaný vertikálami dominantních pilířů a průběžnou horizontálou bohatě členěné římsy. V malbě architektury je zavěšen oltářní obraz patrona chrámu svatého Prokopa od vídeňského akademického malíře Josefa Fíricha z roku 1834. Na řezbářsky bohatě pojatém tabernáklu, ve kterém se uchovává nejsvětější svátost, leží na zapečetěné knize beránek. Beránek symbolizuje Krista a jeho oběť pro lidstvo. Většinu řezeb v kostele zřejmě zhotovil Antonín Konec Dukcova, žák významného barokního sochaře Ignáce Františka Placera. V lodi uprostřed kostela jsou po stranách stěn krásné řezané oltáře, pravděpodobně od Antonína Krona. Bohatě zdobená je také kazatelna na levé straně před presbytářem. Na čele řečniště je reliéf ze života patrona chrámu svatého Prokopa. Podle legend byl jako poustevník v sázavském klášteře pokoušen ďáblem, kterého přemohl, zapřáhl za něj pluh a donutil ho ve jménu božím orat pole. Na krajích řečniště sedí postavy Mojžíše s deskami přikázání starozákonního desatera a svatého Hřehoře Velikého, papeže a jednou ze čtveřice církevních otců. Na střížce celou významovou kompozici kazatelny završuje Kristus jako dobrý pastýř všech lidí. Gotický kostel svatého Vavřince v Černovičkách byl v 18. století rozšířen a nahradila ho barokní novostavba. Tak pojďme se na ní podívat.
doby gotické přestavby pochází také vzácná nástěnná výmalba, která pokrývá všechny stěny a strop prostory. Loď kostela, od presbytáře oddělené triumfálním obloukem, byla upravena v období renesance a baroka. Stěny lodi zdobí krásné renesanční nástěnné malby. Asi nejzajímavější kompozicí je středověká malba posledního soudu na vnitřní straně triumfálního oblouku. Kristus, soudce posledních dní, sedí na sféře a přesně podle slov biblického zjevení svatého Jana má v ústech dva meče, symboly trestu a milosti. Na klembě jsou zobrazeni starozákonní proroci a novozákonní evangelisté, autoři biblických textů. Na stěnách můžeme spatřit výjevy ze života Krista a Panny Marie. Z období baroka pochází fresková malba na parapetu kruchty. Představuje svatého Prokopa, jednoho z českých zemských patronů. Podle dobového zvyku je ovšem na obraze zobrazen ne jako mnich, ale jako opat s mitrou na hlavě a s berlou, kterou mu přidržuje anděl. Ďábla akorát přemáhá s křížem v ruce ve jménu Ježíše Krista. Z vybavení kostela dnes nezůstalo téměř nic. Jezuité, dříve usazení v přední kopanině, zakoupili Tuchoměřice ve 20. letech 17. století. Tento monumentální kostel svatého Víta začali budovat v roce 1666 za účasti italského architekta Giovanni Domenica Orsiho. V té době byla vedle budována také jezuitská rezidence. V ní dnes sídlí komunita Šemine. Interiérové zařízení kostela je povětšinou mladší až ze třetí čtvrtiny 18. století. Pozoruhodná je iluzivní nástěnná malba architektury hlavního oltáře z roku 1778 od jezuitského laického bratra a pozdně barokního malíře Josefa Kramolína. Okolo obrazu s patronem kostela svatého Víta stojí apoštolská knížata svatý Petr a svatý Pavel, zakladatel řádu svatý Ignác z Loyoly z monstrancí s kristovým monogramem IHS autorem fresky na klenby presbytáře je zřejmě rovněž nesmírně produktivní Josef Kramolín. Jeho dílem jsou i ostatní iluzivní malby bočních oltářů v lodi kostela. Původní součástí pozdně barokního vybavení interiéru kostela jsou také unikátní varhany z roku 1755, postavené jezuity Tomášem Švarcem a jeho žákem Vojtěchem Bérem. Bohatě, sochařsky zdobená je také řezaná architektura kazatelny. Postavy malých andílků s křížem a kalichem z hostií
panoucím srdcem a kotvou v rukách symbolizují tři kardinální neboli také teologické cnosti. Víru, naději a lásku, kterými by měl oplývat každý, kdo o Bohu káže ostatním. Statek Přední kopanina daroval jezuitům po roce 1572 císař Maximilián a ten se tak stal prvním působištěm jezuitů v Čechách. Jezuité zde vykonávali duchovní správu u starobylého románského kostelíku svaté Máří Magdalény. Podle některých legend ho nechala vystavit už přemyslovská kněžna Ludmila a dokonce zde prý měla i bydlet. Románská rotunda s hranolovou věží je z opracovaných kvádříků opuky. V roce 1779 se kostelu zřítila klenba a hrozila jeho úplná devastace. Zánikem ohroženou stavbu zachránila až rozsáhlá, radikální a nevždy památkově citlivá rekonstrukce z let 1852 až 1858. U vstupu v interiéru se nachází raně gotická masivní kamenná křtitelnice, která se původně nacházela v presbytáři a později sloužila jako podstavec pro novogotickou kazatelnu. V severní oltářní stěně je dnes vsazen kamenný reliéf s ukřižováním Krista z druhé půle 18. století. Pod křížem stojí Panna Marie a svatý Jan. U paty kříže truchlí svatá Marie Magdaléna, které je kostel zasvěcen. Ze stejné doby pochází i dřevěný polychromovaný kříž s Kristem pod kruchtou u vchodu do kostela. Vybavení interiéru je povětšinou novodobé z druhé poloviny 19. století po rekonstrukci a v historizujícím novogotickém slohu. Deskový oltářní triptych s centrálním obrazem klanění tří králů pochází z roku 1861 a vytvořil ho jeden z nejznámějších malířů své doby, Josef Helich. V historizujícím slohu byly zhotoveny i malované vitrajové výplně oken s postavami zemských svědců svaté Ludmily a svatého Václava. Citlivě je doplňuje i moderní abstraktní vitraj z 80. let 20. století. Trojúhelná kompozice symbolicky odkazuje k tajemství nejsvětější trojice. Tak, doufám, že se vám náš výlet líbil a že se užijete aktivně, sami, na kole. A nebo pěšky. Naschledanou.